Vítejte u drtivé porážky, právě jsme se dopracovali do finále. Přesně tak. A tohle je okamžik, na který jsem dlouho čekal, protože v zóně drtivé porážky je spousta nových překážek. Co bychom pro tebe neudělali? Finálová zóna se stává z několika částí. Tentokrát nás čeká tohle. Soutěžící budou do finálové zóny doslova vystřeleni katapultem. Bude následovat krátké plavání k soukolí skázy, třem otočným hřídelím, které soutěžící musí překonat. Potřebují k tomu správně načasovat skoky, sebemenší chyba je pošle do studené vody. Následuje děsivý zametač, což je most, jehož dvě části se otáčejí v protisměru. Soutěžící musí překročit lávku, vyšplhat po schodech a po rameni se dostat na druhou stranu. A konečně je tu ulička hrůzy, sestávající ze tří bušících pístů, otočného stolu s pěnou a ze zákeřného nebezpečného padacího mostu vedoucího na cílovou plošinu. Zbývají čtyři soutěžící a nejrychlejší z nich bude mít v kapse 50 tisíc. Je to tak snadné. Nemůžu se dočkat, až uvidím překážky v akci. První se představí fešák Fernando. Teď je udil. Dostal ses až sem díky svému vzhledu, že? Přesně tak. Dobře, a jsi aspoň trochu nervózní? Strašně. Jako prase. Fešák Fernando začal den několika pěknými pády v kvalifikačním kole. Než ho drsně smetl gyrozametač, spadla mu do klína jako útěcha $1000 prémie. Ale na sestavě z kluzavek stanovil Fernando fešný standard ke vstupu do finálové zóny. Tak dobře, začneme. Připraven odstartovat dnešní show je fešák Fernando. Usekne mu to. Lindo, miluju tě. Posílá svým dámám doma slova lásky. A my jsme připraveni vidět jeho výkon v zóně drtivé porážky. Fernando je vystřelen katapultem a letí daleko do zóny drtivé porážky. To je pozoruhodné. Na to se podívejme znovu. Velice rychlé vypuštění z katapultu a už padá do jezera lásky, neschopen udržet nohy pod sebou. Přesně, ale už se blíží k soukolí skázy. Tahle překážka je natolik obtížná, že tu mají soutěžící na výběr. Po pádu můžou zkusit znovu štěstí, nebo se rozhodnout přijmout časovou penalizaci. Co to dělá? Co to tam vyvádí? Na to se podíváme znovu. Byl ve velice dobré pozici na druhé hřídeli, ale pak se zatvářil zmateně, couvl a spadl do vody. Zdá se, že do toho půjde neohroženě znovu, Johnny, a časovou penalizaci si nevezme. Fernando tutéž chybu po druhé už neopakuje. Jeho druhý pokus je mnohem lepší. A teď na poslední hřídel. Prosváděl si svou cestu přes soukolí skázy, to je ale velmi obtížná překážka. A teď se posouvá k děsivému zametači, který je hlavně o správném načasování. Fernando si běží pro... Ale ne! Pro úder do svého hezkého obličeje. Prohlédněme si to znovu, hele. Když si elegán, nyní bolestí zužován, absolvoval právě plastiku nosu. Fernando byl před chvílí rychlý, ale teď je ještě rychlejší. Bez chyby dobíhá do středu, to je velmi jistá pozice. Ale musí dávat pozor, povrch je kluzký a při rotaci by mohl mít problém. Na lávce musí dávat pozor, aby náhodou nevystoupil na opačné straně. Málem spadl, když se snažil získat balanc, ale šťastně doklouzává. Výborně, Fernando, a teď honem k uličce. Jo, pamatujme, že musí projít kolem třech bušících pístů. Tady musí být velice rychlý, jinak ho schodí do vody. Dává se do toho. První píst ho minul, ale byl vytrestán druhým pístem. Fernando je zřejmě zlobivý kluk a písty mu za jeho nezbednosti pěkně zmalovali zadek. A tím taky písty trochu zhoršili jeho čas. Drží balanc a zkouší to podruhé, ale musí spěchat. Dostává se na otočný stůl plný pěny. Kouchni se, vypadá jako před holením. A Fernando skáče k naší poslední překážce, k padacímu mostu. Víš, proč se jí tak říká, ne? Mám pocit, že se to záhy dozvíme. Už je to tady. Podívej se na Fernanda, dokázal se na něm udržet a vytáhnout se nahoru. Teď doráží do cíle. Čas pro fešáka Fernanda je 7 minut a 5 sekund. Slyšíš to, Johnny? Je to borec a nevadí mu, když to o sobě říká sám. A teď od muže, který nasadil časovou laťku k ženě, která jde příkladem. Přichází slečna Vzorová a my si ukážeme, čím musela dnes projít. Naše vzorová dáma měla velmi napilno, aby nám dodala případné pády. Její setkání se zametačem bylo inspirující. Otočky, které předvedla na cestě do zóny drtivé porážky, nám udělali velkou radost. Michelle Avedisianová posílá modlitby nahoru ke svému vzoru. A kdo by jí to měl za zlé, už je v katapultu. Fešák Fernando přihlíží z povzdálí. Už zní signál. Tak a je vypuštěna. Tedy, Johnny, tak z tohohle mě úplně rozbolela hlava. Prohlédněme si to ještě jednou, ale zpomaleně. Všimni si, že se za letu překlápí dopředu a přistává přímo na obličeji.
a vypadá to, že je z toho poměrně dost otřesená. Zkouší se sice dát dohromady, ale hýbe se hrozně pomalu. Jo, bylo úplně slyšet, jak narazila na hladinu, Johne, ale Michelle je dětský vzor a proto bychom ji nikdy neměli odepisovat. Už nastupuje na soukolí zkázy. Oh, trochu jsem to zakřikl, Johne. Je ve vodě. Samozřejmě, že Fernandovi se to líbí, těší ho to jako pohled do zrcadla. Ale je odhodlána zkusit štěstí znovu. Ale po pádu se může rozhodnout taky jít dál a přijmout časovou penalizaci. Jenomže ona má zjevně vůli zkusit přejít přes soukolí. Dostává se na druhou hřídel, bude schopná se zvednout? Ne, padá zpátky do vody. Jo, a náš dětský vzor plave pryč. Zdá se, že se nakonec rozhodla pro časovou penalizaci a upřímně řečeno se jí nedivím. Tohle je velice záludná překážka, nesmírně obtížná. Michelle je na děsivém zametači, podívej se, z tváře jí čiší únava. Spousta únavy a slzy, ale musí jít dál. Ale tohle bylo šlápnutí vedle. Jo, zatím to pro ní bylo hodně bolestivé, Johne. Ano, ale svůj boj v zóně drtivé porážky nevzdává. Ještě sbírá zbytky sil. Na hodinách jí zbývá už jen 30 vteřin, Johne. A jde znovu na věc a ukazuje nám tím, jak velkou psychickou sílu tahle soutěž vyžaduje. Pouští se do svého posledního útoku. Může ještě dokázat nemožné? Hodiny říkají, že ne. Ale Michelle chybí čas, nikoli houževnatost. Už jde na to. Ale ne. To bude hodně bolestivý konec. Podívej se, Johne, pořád ještě plave, ona sice nekončí, ale její čas ano. No, Michelle se teď zjevně jako vzor necítí, ale i tak jsme jejím výkonem tady v zóně drtivé porážky všichni doslova ohromeni. Až se vrátíme, budou do zóny vpuštěni kanálník Devonberry a držgrešle Tim Spread. Zůstaňte s námi. Vítejte u drtivé porážky, jsme v polovině finálové zóny, Johne, a fešák Fernando nám nastavil časovou laťku. Pěkný vzhled a skvělý čas, ten chlap má všechno, Johne. Vím o lidech, kteří by ho o to moc rádi připravili. Držgrešle Tim Spread čeká na svou šanci, ale před ním půjde kanálník Devonberry. Podívejme se, jak si sem proklestil cestu. Devon začal svůj den kvalifikací, při které dostal pár facek. Pořádně našeho tlužbu provětral i zametač. Ale na skluzavkách se ukázalo, že může buď mluvit, nebo závodit. Devon si vybral to druhé a postoupil do finále. Devonberry je připraven dojít si pro $50,000. Dlouhán je usazen v katapultu. Zatím se pekelně soustředí, ale záhy bude vystřelen do ledové vody. Tady je Fernando, dosavadní lídr. Jediné, co teď může dělat, je čekat a doufat. Jeho čas je 7.05. Devon letí vzduchem. Kristova noho, to bylo přistání. Zdá se, že má dost, Johne dostal takový úder, že zřejmě neví, kde je nahoře a kde dole. Má velké problémy dát se dohromady, ale podívejme se na záznam ještě jednou. Voda je tvrdá a tohle je pomalu se ploužící Devonberry. Jo, ale není to jen kvůli tomu dopadu, Johne. Voda je tak studená, že rozhodí celý tělní systém a ovlivní motoriku člověka. No, Devon si dává na čas, Fernando. Ať nikam nespěchá. To se mi líbí. No páni, tak to je něco. Soukolí zkázy pohlavkuje kanálníka přímo do kanálu. Přesně tak, ale zdá se, že Devon se rozhodl pro další pokus na téhle nesmírně těžké překážce. Ale hýbe se stěžka. Ano, už na začátku dráhy je zjevně otřesený. Teď se znovu dokázal dostat na první hřídel. Teď i na druhou. Ale stále na ní zůstává, musí skočit na třetí. Bohužel ztrácí rovnováhu. Spadl. Jo. Vypadá to dobře. Ale pro Devna Berryho moc ne. Jak vidíš, Johne, u téhle překážky jde o správné načasování. Upřímně řečeno, překvapuje mě, že se Devon rozhodl zkusit na soukolí zkázy štěstí i na potřetí. No, myslím, že je ještě poměrně dost otřesený z katapultu, což má zjevný dopad na jeho zdravý úsudek. A jak se dalo čekat, tak i tentokrát končí ve vodě. Hele, kluci, zdá se, že Devon si bere penalizaci a že přechází na další překážku. Ano, a tady vidíme důvod. Další tvrdý úder, který ho poslal na drink. A podívejte se, teď už se k děsivému zametači opravdu velice pomalu plazí. Ano, Devon je plazící se doklad toho, jak obtížné soukolí zkázy je. Dokáže člověka pěkně zničit. A to vypadá jako, jestli vám to nevadí, dám si tady malou pauzu. Mám toho totiž dost. Cože? On to vzdává? Ano, přesně tak. Je hotovo. Končí. Končím. Johne, myslím, že se neotřepal ze spackaného vstupu do zóny drtivé porážky z toho katapultu. Takže to ti samozřejmě hraje do karet. Jo. 7:05 je stále vedoucí čas. Co pak tohohle Adonis nikdo neporazí? Johne, třeba to dokáže držgrešle, jinak Tim Spread. Právě se skládá do katapultu. Podívejme se, jak se sem dostal on. Možná nerad utrácí, ale nádhernými pády nás v kvalifikaci zásoboval štědře. Věnoval nám jeden z nejpodivuhodnějších pádů na zametači. Ale výkonem na skluzavkách si vysloužil vysněné rande sezónou drtivé porážky.
Už jste v igelitce, mám vás, jste moje. No, mě přesvědčil, ale nezdá se, že by mu na to skočil Fernando. Stát se může cokoliv a stát se to může tady a teď, ve finále drtivé porážky. To hned uvidíme. Zní signál a Tim Spratt je vypuštěn katapultem do tmy, aby si lokl vody. Jeho žízeň je uhašená. Jak se mu stalo už mockrát, do tváře mu byla vychrstnuta sklenice s pitím. Ale pohybuje se velmi čile. Dokonce se k soukolí skázy dostává v dnes nejlepším čase. Vrhá se na první hřídel. Chvilku se drží a... Páni, jde rovnou na třetí. Johne, může to dokázat? Klobouk dolů. A Fernando? Tohle je výraz muže, který už možná tuší problémy. Když mluvíš o problémech, děsivý zametači dnes nadělal soutěžícím spoustu. To je ale smůla. Ještě jedno opakování. Taky on tu dostal facku do tváře. Drž, Grešle, už si na facky dost zvykl. Tim je ale připraven na druhý pokus. Přesně tak, je připravený znovu sletět. Ale už je na překážce, možná je to Drž, Grešle, ale řeknu ti, dnes večer nám rozdává výkony bez škudlení. Teď už krouží 5 metrů nad vodou na vrcholu děsivého zametače. Rozbíhá se a to je bezchybný dopad před poslední překážku. Teď nastupuje do uličky. Páni, výborně, a už se prohnal i kolem pístů, aniž by se ho jen trochu dotkli, Johne. To je úctyhodné, Tim má zaděláno na rekordní čas. Před ním už je jen jedna překážka, náš padací most. Přináší si 5minutovou rezervu. Jo! Přesně, to si potřeboval, jo! Fernando. Tohle je voda na Fernandův mlýn. To Timovi ubere nějaký čas. A ještě zpomalený závěr. Ohu, studená koupel pro Tima Spratta. Ale když bude opatrný, má stále čas na to dostat se úspěšně do cíle. Fernando, mezi tebou a 50 tisíci stojí už jen jeden jediný člověk. Jak ti je? Jsem úplně mimo. To bys měl být. Tim Spratt se totiž znovu dostává na plošinu před padacím mostem. Padací most je postaven tak, aby padal pokaždé v jiných intervalech, takže nikdo neví, co od něj čekat. Tim se na něm udržel a teď už jenom snadný výskok do cíle. Ne! Ne! Jo! Jo! Fernando je možná největší klikař v celém vesmíru, podívejte se na to. Tim se snaží dostat do cíle, ale nedokáže se tam vytáhnout. No, kapsa plná desetníků je prostě moc těžká, Johne. A znovu úspěšně probíhá kolem pístů. Zatím je to obdivuhodný výkon, už je na otočném stole. Souhlasím, Johne, je to výtečný výkon. A díky němu je Tim znovu před padacím mostem. Dvakrát už tady byl, nicméně pokaždé bez úspěchu. Vyléčí svou achilovou patu dnešní zóny drtivé porážky a odnese si odsud 50 tisíc? A tohle pro Fernanda není pěkný pohled. Dokázal to Tim Spratt, je novým vítězem drtivé porážky. Vyhrál z 50 tisíc dolarů, vyhrál si drtivou porážku. A Jill, ty zprávě vyhrála hodně tlustý steak. Do 50 dolarů, ty mě drž, Grešle. A to je od nás všechno. Příště se na vás bude těšit dalších 24 soutěžících. Máme pro vás z brusu nové překážky a samozřejmě spoustu nových pádů. Loučí se s vámi John Anderson. I za kolegyni Jill vám přejeme hezký zbytek dne a obří koule. České znění připravili Petr Gelnar, Filip Švárc, René Slováčková, Tomáš Juřička, Michal Holán, Svatopluk Šuler, Jitka Moučková, Martina Kechnerová, Radana Hermanová, Michal Šašma, Hana Haladová, Jiří Čopr, Zita Majslová, Magda Lancmanová. České znění v roce 2009 ve společnosti Barrandov Studio Dubbing vyrobila Barrandov televizní studio akciová společnost. Konečně jsem tady, jo! Ho-ho!